Dobrý den, dámy a pánové. Velmi rád nabízím zajímavé projekty a toto je přesně jeden z nich. Potřebuji rychle bydlet, potřebuji investiční bydlení, mám pozemek a budu stavět a nevím zatím, co s ním a jak budu stavět. Postavím základy, přivezu kontejner a bydlím. V době, kdy ceny ve stavebnictví neustále rostou, otvírá se šance pro rychlou, efektivní, ale především relativně levnou výstavbu montovaných, modulárních a mobilních domů. Čím méně se do konstrukce zasahuje na místě, tím je výstavba rychlejší a přesnější, energeticky efektivnější. Použité stěnové panely, unikátní způsob zateplení, použitá kvalitní okna, elektroinstalace, podlaha, vybavení kuchyně a koupelny vám poskytne komfort nízkoenergetického bydlení. Přesvědčte se jednotlivými detaily, od vedení okapových svodů po přípravu pro osazení na základy ze ztraceného bydlení o kvalitním zpracování. Pro všechny mladé na těle nebo i na duchu je to skvělá volba k alternativnímu způsobu bydlení, zvlášť když nová úprava českého stavebního zákona umožní jednoduchou instalaci na pozemek bez stavebního povolení. Co je důležité říci na závěr? Kvalitně postavený kontejnerový dům je zajímavá nika v moderním bydlení. Věřím, že budete jako já příjemně překvapeni. Těším se na prohlídku v Hrotovicích.